A dneska, jestli dovolíte, tak mám pro vás zvláštní bonus, dámy a pánové. Mám tady totiž psa krasavce, kterýho byste měli vidět. Já tady poprosím paní Krejčí, která je jeho majitelkou. Je to šampion šampionů, patří se říct tak jeho jméno, protože to je vítěz Česka, Slovenska, Německa, Rakouska, Lucemburska, no všeho. Jmenuje se Kirisma, Anistana, Avatar a Tiaran. Avatárku. No, a teďko pojď. Podívejte se, jak je krásné, jo. A teď z druhé strany. Pojď, Avoušku. Ale to nic není, protože hlavní, čem se pozná krása takovýho psa, je v běhu. Avatare, pojď sem, otoč se. A jak si krásný, tak zkusíme popoběhnout. Ano? No. Já jsem chtěl tady mít taky jednou někoho sobě rovnýho. Tak, pojď. Hopla. To je nádhera, co? A vidíte, s tou krásou má v sobě i tu vznešenost. Vytleskáte a jemu je to trochu jedno. Tak ještě jednou avatárku zpátky k paničce. Dobře si ho prohlídněte. Je to jeden z... Jo, on trošku smutný, veď. Je to jeden z nejkrásnějších Čechů. Pojď. Hopla. No to je co.